ela ali, tá na Večer můžeme zkoušet cumlit. Čiki, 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 čiki. Čiki, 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 čiki. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Oči, oči, konek, molí. Buti rostre hani. Kolik, dvě hříšky toho cukru? Jo, trošku. Já si gánek malý. Buti rostre hani. Buti rostre hani. Aby vím maringotce. Cigánku malý. Když jsi tu vzal. Jo, já vím, já vím. Marti, pojď sem. Já jsem ti to tu připravila. Akorát, že ty máš více síly, tak ty to... Když to budeš opatrně dělat. Zakopni o Marťu, o Montyho. Frajer, že? Ukazuje se. Je tam cukr? Teďka se úplně ukazuje, že Zoe? Je tam cukr? A když to budeš dělat opatrně, já nemám... Jo, tím se... No, to si tam dobře dělá. Nemám tolik síly. No, nebo dobré. Čau, Bobby. Jak Rambo. Ty máš očka otvorené, že? Rambo tež tak držel, na jedné ruce jenom. Dítě? No. Albo mrtvolu? Ne, svoji dcerku. Ale to už měla ten 15. Ty jsi... Tak to jsem zvedala, či ji budeš být, aj ty držet, když budeš mít 15. Ljubinka. Čau, Bobík. Čikita. Čikita. To budeš mít na 18, to se bude prehrávat. Že? Bobož. Taťko už nebude mít žádné vlasy. To je ono. Popoď. Už by mať zabehnutý aj, nie že half maratón, ale už si zabehne aj celý maratón. Jo. Tak, jak to vypadá, ešte to. No, hlavne, že my nemáme kľúček, že? Mamka si najde niečo. No, mamka ví. Ty vyzerá ako tomato juice. Bobík. Jedno očko máš také prito a druhé očko máš otvorené, že? Tak teď je prokouknu, co na tebe platí? No ne, tata ví nejvíc. Je, teďka ví, přesně, teďka ví přesně už. Že? Čau. Tak ještě vyšel. Čau. Jo, ona možná i usne na chvilinku. Jo. Ona de facto plakala, ona teďko může usnout, je teda papala. Aha. Tak to má jenom svoji chvilku. Ale do postelky nedávej teď, to nemá smysl.